Pořád někdy nemůžu uvěřit tomu, co vám teď povím. Protože některé zázraky pochopíte, až když je zažijete. Dlouhá léta jsem si myslela, že láska pro mě skončila. Ale mýlila jsem se. Mi 65 let a život mi připravil své nejkrásnější překvapení právě v okamžiku, kdy jsem si myslela, že jsem to vzdala. Jmenuji se Figen. Je mi 65 let. Jsem zdravotní sestra v důchodu. Celý život jsem pomáhala druhým. Noční směny, pohotovosti, pacienti. Nevím, jak ty roky ubíhaly. Když jsem odešla do důchodu, konečně jsem měla čas pro sebe. Ale v té době bylo velké ticho. Jednoho dne mi zavolala sousedka. Sestro Figen, udělala bys mi laskavost, samozřejmě. Jedu na 3 dny mimo město. Chci, aby můj otec byl sám. Mohla bys se občas zastavit a podívat se, jestli něco nepotřebuje, bez váhání jsem souhlasila. Se své sousedky jsem znala už z dálky. Jmenoval se Orhan. Bylo mu 67 let. Byl to krejčí v důchodu. První den jsem jen zaklepala na jeho dveře a zeptala se, jak se mu daří. Všechno bylo v pořádku. Druhý den jsem ho znovu navštívila. Když otevřel, uslyšela jsem uvnitř zvuk starého šicího stroje. Ze zvědavosti jsem se podívala. Orhan Bey seděl u šicího stroje, který používal roky. Před ním ležela malá dětská bunda. Pořád pracuješ? Zeptala jsem se. Usmál se. Je to zvyk. Někdy šiji zdarma pro děti v nouzi v sousedství, tato odpověď se mě hluboce dotkla. Na stole byly barevné látky. V jednom rohu leželi nedokončení medvídci. Co to je? Vyrábím hračky ze zbytků látek. Aby nepřišli na zmar, zahřálo mě u srdce. Vždycky jsem obdivovala takové ohleduplné lidi. Právě v tu chvíli se starý šicí stroj náhle zastavil. Orhan to zkusil několikrát. Stroj nefungoval. Jeho zklamání bylo znát na jeho tváři. Tentokrát byl opravdu rozbitý. Řekla jsem mu, že v sousedství je řemeslník, který opravuje staré stroje. Okamžitě jsem si našla jeho telefonní číslo a zavolala mu. Řemeslník řekl, že přijde další ráno. Druhý den jsem ze zvědavosti šla do jeho dílny. Zaklepala jsem na dveře. Uvnitř pracoval starší řemeslník s bednou na nářadí. Jmenoval se Selin. Bylo mu 69 let. Taky opravoval jen staré šicí stroje. Stroj pečlivě rozebral. Každou část zvlášť vyčistil. Taky pomalu zase složil dohromady. Nohou se šlápl pedál. Stroj se znovu rozjel. Radost na Orhanově tváři byla k nezaplacení. Selim se jen usmál. Staré stroje se snadno nevzdávají. Se na mě podíval. Lidé jsou stejní. Z nějakého důvodu se mě ta věta hluboce dotkla. Připravila jsem čaj. Seděli jsme spolu všichni 3. Hodiny jsme si povídali. Selim mluvil velmi klidně. Uměl naslouchat. Když se usmál, v koutcích očí se mu tvořily malé vrásky. Zrovna když se chystal odejít, zavřel brašnu s nářadím. Se podíval do kapsy. Zajímavé. Co chybí? Nemůžu najít brýle. Všichni jsme se společně pustili do hledání. Nemohli jsme je najít. Selim zavrtěl hlavou a usmál se. Že budu muset přijít znovu. Mimovolně jsem se usmála. V tu chvíli jsem ještě nevěděla, jestli je to skutečně zapomnění, nebo nový začátek tiše vepsaný osudem. Druhý den odpoledne zazvonil zvonek znovu. Tentokrát pan Orhan otevřel dveře. Selim vešel s úsměvem. Myslím, že jsem si tu opravdu nechala brýle. V tu chvíli jsem zrovna vařila čaj. Pořád jsme je nenašli. Všichni 3 jsme znovu začali prohledávat dům. Dívali jsme se pod pohovky, na stůl. Otevřeli jsme zásuvky šicího stolu, ale brýle nikde nebyly. Selim se asi rozesmál. Začalo stáří. Orhan Bey okamžitě namítl, ne, vy jen hledáte záminku, abyste se znovu vrátili, všichni jsme se začali smát. Dorazil čaj. Rozhovor pokračoval. Selim nám vyprávěl o tom, jak léta cestoval z města do města a opravoval staré šicí stroje.
Lidé si kupují nové stroje, ale někteří se nechtějí rozloučit se svými starými. Proč? Protože ty stroje uchovávají vzpomínky. První závěs jeho ženy, školní uniforma jeho dítěte, jejich první sváteční oblečení. Mlčky jsem poslouchala. Vyprávěl ten příběh tak krásně. Tak se otočil ke mně. Proč jste se stala zdravotní sestrou, chvíli jsem přemýšlela. Abyste alespoň trochu zmírnila utrpení lidí, Selim přikývl. Že naše práce byla stejná. Podívala jsem se na něj s úžasem. Co tím myslíš? Léčila jsi lidi. Já jsem léčila věci. Ani jeden z nás se nevzdal, toto prohlášení mě hluboce zasáhlo. Ten den začal Orhan Bey šít malé látkové tašky pro děti ze sousedství. Já jsem oddělovala knoflíky. Selim začal brousit zlomené nůžky. Najednou jsme měli pocit, jako bychom spolupracovali celé roky. Uvědomovali jsme si, jak ty hodiny uběhly. Večer Selim vstal. Zrovna když mířil ke dveřím, dotkl se kapsy. Se překvapeně zasmál. Neuvěřitelné. Co se stalo? Vytáhl brýle z kapsy košile. Zřejmě tam byli celý den. I já jsem se začala smát. Takže se nikdy nestratili. Selim vypadal trochu rozpačitě. Asi už opravdu stárnu. Se na mě podíval, nebo mi osud možná dal druhou šanci zaklepat na vaše dveře. Tentokrát jsme oba stichli. Protože jsme oba pochopili, že tohle nebyl jen vtip. Pan Orhan vešel do kuchyně a smál se. Myslím, že už nepotřebujete výmluvu. Cítila jsem se trapně. Selim se také usmál. Než odešel, otočil se ke mně. Paní Figenová. Ne, zítra nemám opravovat stroj, ale moc ráda bych si s vámi dala kávu. Se mi po všech těch letech zase začalo být vzrušením, usmála jsem se. To bych taky moc ráda. Uvědomila jsem si, že někteří lidé vstoupí do vašeho života s bednou na nářadí, ale když odejdou, odnesou si s sebou osamělost v srdci. Druhý den jsme se Selimem setkali v malé přímořské kavárně. Poprvé jsme neměli rozbitý šicí stroj ani žádnou práci k opravě. Byli jsme jen my dva. Objednali jsme si kávu. Dlouho jsme si povídali a dívali se na moře. Selim mi vyprávěl o svém mládí, o prvním šicím stroji, který kdy opravil, o městech, která navštívil, o lidech, které potkal. Vyprávěla jsem mu o svých letech v nemocnici, o narozených dětech, o pacientech, kteří se uzdravili, a o dnech, kdy jsem se cítila bezmocná. Selim mlčky poslouchal. Pak mě pomalu vzal za ruku. Paní Figenová, v životě jsem opravila stovky strojů, ale tohle je poprvé, co někdo napravil ticho, které bylo ve mně narušeno. Oči se mi zalily slzami, protože jsem cítila stejnou emoci. Jak týdny plynuly, naše setkání se stupňovala. Někdy jsme spolu chodili na trh. Někdy jsme se procházeli podél moře. Někdy jsme sedávali u pana Orhana doma a dali si čaj. Pan Orhan se pokaždé, když nás uviděl, usmíval. Jednoho dne žertem řekl, představil jsem vás díky šicímu stroji. Všichni jsme se zasmáli, Selim mi dal malý dárek. Vyleštil malý kovový člunek ze starého šicího stroje a vyrobil z něj klíčenku. Také na ní vyryl malou větu. Život je ještě krásnější, když je opravená. Klíčenku jsem dlouho držela v ruce. Byl to jeden z nejvýznamnějších dárků, jaké jsem kdy dostala. O několik měsíců později přišel můj soused vyzvednout svého otce. Když nás viděl pohromadě, oči se mu zalily slzami. Ti, už dlouho jsem tě neviděl tak šťastného, pak mě objal. Děkuji ti, sestro Figen, usmála jsem se. Já jsem ta, která by mu měla poděkovat. Protože kdybych nenavštívila tu starší sousedku, kterou jsem pár dní považovala za neteř, nikdy bych Selima nepotkala. Bylo mi 65 let. Nikdy jsem si nemyslela, že láska vstoupí do mého života se zvukem šicího stroje. Ale někdy osud svede lidi dohromady v těch nejobyčejnějších dnech a z toho malého setkání se stane nejkrásnější vzpomínka na celý život. Nejdůležitější věc, kterou jsem se ten den naučila, byla tato: ne všechno, co se v životě rozbije, by se mělo vyhodit. Některé se opraví, některé znovu fungují a některá srdce bijí krásněji než kdykoliv předtím, když se jich dotkne ten správný člověk. Ano,